Ať se snažíte, jak chcete, smlouvy s ďáblem nikdy nedopadnou dobře. Bohužel jsem na tohle musel přijít po zlém a teď je ze mě monstrum. Všechno, čeho jsem si vážil, mi náhle proklouzlo mezi prsty. Nic už není tak, jak mělo být. Měl jsem být s ní a měli jsme se mít rádi. A teď je pryč a vše, co mi zbylo, je jen tohle hloupé piano. Ačkoliv ho nesnáším tak moc je mým úkolem na něj hrát do konce mé existence na téhle planetě. Byl jsem poměrně zámožný muž. Měl jsem nějaké ty peníze, pěkný dům a mé krásné auto mělo takové osobní kouzlo, že jsem jen díky němu dostal do své postele mnoho žen. Mohl jsem mít každou, kterou jsem chtěl. Jednoho dne ale můj zrak spočinul na ní, na Alici. Byla to nádherná žena. Její bohaté hnědé lokny splývaly v pramenech po jejich ramenou. A ty její jantarové oči. Ta krása se ani slovy popsat nedá. Bohužel jsem nebyl její typ. Já měl pověst totiž toho, který přelétal z jedné ženy na druhou, zatímco ona preferovala stabilní vztah. Miloval jsem svůj život v luxusu, ale ona by si nejraději vystačila pouze s malým městským bytem. Zbožňoval jsem hudbu na diskotékách, zatímco ona zbožňovala zvuk klasického piana. Vůbec o mě nevěděla a to mě na ní přitahovalo ještě víc. Byla něčím, co jsem si nikdy nemohl dovolit a právě proto jsem po ní tak toužil. Rozhodl jsem se, že jí zaujmu tím, že se naučím hrát na piano. Vím, že většina lidí by prostě přišlo za ní a oslovilo jí, ale to zkrátka nebyl můj styl. Chtěl jsem, aby ke mně vzhlížela, abych byl jejím idolem. A tak jsem to zkusil. A pěkně to podělal. Ukázalo se, že na hraní na piano jsem vůbec neměl buňky a úplně mi chyběl hudební sluch. Rozhodl jsem se si o tom promluvit s kamarády. Samozřejmě se mi vysmáli a řekli mi, že jsem hlupák, když na to jdu takhle. Ale já ji opravdu chtěl a jediná možnost, jak se k ní dostat, byla právě přes hraní na piano. Tehdy jeden můj kamarád řekl cosi, co mě donutilo se zamyslet. Co pak nevíš, že všichni talentovaní lidé prodali svou duši ďáblu? Vím, že si jen dělal srandu, ale co když? Co kdybych mohl prodat svou duši za talent na hudbu? To už by se do mě zamilovat musela, ne? Začal jsem zběsile sbírat informace o vyvolávání samotného pána pekel. Samozřejmě, že jsem našel i spoustu varování, abych si s černou magií nezahrával, že se stane něco zlého a podobné hlouposti. Ale tomu jsem váhu nepřikládal. Rozhodl jsem se rituál uskutečnit o půlnoci, protože to byl perfektní čas, aby mě nikdo nerušil. Po mnoha pokusech se stále nic nedělo, nebo se to alespoň tak zprvu nezdálo. A pak jednou něco tam bylo. Něco neviditelného přišlo. Cítil jsem to. A tak jsem to cosi požádal o uzavření smlouvy. Zahyňalo se to a zasmálo. A nakonec i souhlasil. Obdarovalo by mě to hudebním talentem a dostalo by to na oplátku mou duši. Všechno, co jsem musel udělat, bylo podepsat smlouvu. Jednoduchý úkol, zdálo se. Ale celá ta listina byla dlouhá jako pravidla a podmínky u aplikací. Takže jsem ji ani nečetl a prostě jsem listinu dole na kraji podepsal. Zanedlouho jsem zjistil, že jsem si úpis přeci jen měl přečíst. K sakru! Byl jsem to ale hlupák. Jak démon slíbil, byl jsem úžasný. Měl jsem takový talent, že jsem hudbu hrál i skládal a vše znělo nádherně a božsky. Zeptal jsem se vedení divadla, jestli by mi neotevřeli dveře, abych mohl zahrát své nádherné, uklidňující skladby i publiku a oni překvapivě souhlasili. Moc dobře si pamatuji, jak moc jsem byl ten večer nervózní. Seděla tam vůbec? V davu jsem ji nespatřil. Samozřejmě, že tam nebyla, byl jsem přece jen nějaký amatér. Hrál jsem ten večer dlouhé hodiny, mně to však ale připadalo jako minuty.
Musím uznat, byl jsem sám sebou velmi nadšený. Když jsem skončil, zvedl jsem se od klavírní stoličky a uklonil se divákům. Ale nic se neozývalo, jen mrazivé ticho. Nehrál jsem snad dost dobře? Osamělé tlesknutí mě v mžiku vrátilo do reality. Zhlédl jsem a spatřil jsem ji. To ona tleskala a postupně se k ní nadšeně přidávaly další a další ruce a potlesk sílil až do neuvěřitelné bouře ovací. Po vystoupení byla menší afterparty, kde ke mně přišla a začala si se mnou povídat o tom, jak moc se jí líbilo mé vystoupení. Po téhle noci jsme si začali povídat skoro každý den, ale po pár dnech bylo na jejím hlase opravdu znát, že je každým dnem slabší a slabší. A dorazily i zprávy, že lidé začali umírat jako mouchy poté, co mě viděli hrát. Nemohl jsem s tím vůbec nic dělat. Doufal jsem, že to, co se dělo s Alicí, nebyla moje chyba. Že to nebylo to samé, co se dělo s ostatními. Ale běda. Láska mého života záhy zemřela také. Ve spánku. Lékaři nic neobjevili. A tak nemohli přesně určit příčinu smrti. Prostě řekli, že usnula a už se neprobudila. Byl a stále jsem naprosto zničen. Ta, kterou jsem miloval, už jsem jí měl na dosah a najednou prostě zmizela. Rozhodl jsem se toho zatraceného démona vyvolat znovu a přinutit ho, aby mi řekl, co se se všemi stalo. Nikdo nedočetl smlouvu až do konce, Smála se ta bytost mému neštěstí. Ale měla pravdu. Skutečně jsem listinu nedočetl celou. Zeptal jsem se tedy, jestli ji mohu ještě jednou vidět a démon mi vesele vyhověl. Tentokrát jsem si přečetl všechno a na konci úpisu dorazil až k těmto slovům. Zavazuji se svému klientovi dát úžasný hudební talent, ale hudba, kterou stvoří, přinese jen neštěstí všem, kdo ji vyslechnou a nakonec zemřou. Ty slova mě udeřily jako blesk a v ten samý okamžik dorazilo i děsivé vědomí. Za její smrt jsem byl zodpovědný. Já. Od toho dne jsem už nikdy nechtěl na žádné piano hrát. Nechtěl jsem, aby kvůli mně trpěli další lidé. A tak, když narazíte na prázdné divadlo s osamoceným pianistou hrajícím své nádherné, ale zároveň uklidňující skladby, zacpěte si uši a jděte pryč. Nic neříkejte a nikdy neposlouchejte skladbu do konce, nebo skončíte jako ostatní. Mrtví. Dámy a pánové, doufáme, že jste se jako vždy bavili. Nyní po této pohádce vám přejeme krásné štiplavé sny a brzy se na vás budeme zas těšit. Mějte se krásně.